natáčím. Tak si vyleš piču. Mám zapnutý record. Kiss goodbye. Jaký record? Proč record? Nevím. Ty to chceš dělat? Abych se potom YouTuber. koukal na to, jak to dopadne. Tak počkej, co je ty bíčo? Hello YouTube. A YouTube, please help me, I'm under the water. I am Indian tutorial Pičo, to ne, streamer. co to jsou za mapy? Ne, to na Chci piči Inferno vypadá. Anubis byl spíš, Anubis borci vyjebali hned v prvním kole, bo ty si nehlasoval. Kamo. Kiss kiss goodbye, kiss goodbye. Ne Ainka. Aika, ne Aika. Aiko? Nevím pičo. Aiko. Aiko, ta byla mnohem lepší minulý rok, ale překvapilo mě, že se nedostala skoro nikam. Asian zase do piči. Teď tam Já je hraju takový- furt Asian, to je uskurvenej. Nevím, teď tam je strašně moc songů, co prostě nehitujou, prostě borci přišli přespívat a hotovo, nehituje to, prostě nemá to flow, je to prostě vohovně. To se skvěle koukal i na ty, prostě na tu srbskou tu, na Chorvaty, na Černogoru. Vojtěchu, tak už se napoj. Ne. Kiss goodbye, kiss Já mám jak goodbye. špatně danou... Čo, No jo, vymluví. Internet dneska nelaguje už, je to? Ale mělo by to je dobré. Hej, já byl zazí, zmrde. Já už něco vidět. Mrtku. Kiss goodbye, kiss goodbye. Hello team, hello. Hello. Zdravstvoj. Здравствуй, хуй твой. И твой хуй здравствуй. Привет, suka. Vždycky já na Štěpana zdravstvuj chuj tvůj. A Štěpan, že i tvůj chuj zdravstvuj. Ale ne ten Štěpán, jako Danek. Dobrý, jiný Danek. Prostě Danek. Run! Jdeme na ně, hoší! Ukážeme všem, že to umíme. Ukáže jim pero na něm klíště. Je. Ražbí, Vojta. Ražby. Tak bývá už, no. Ještě jeden zásobník, hoši. Půjde mi zadat asi. Jo, viděl jsem ho z CT. To je moje úst. Vytisk! Kurva! Jaký výtisk? Pičo, to zabiju. Malo mě zabil, kámo. Ziku pičo vytisk. Chudák Čapka, výtisk. jsem měl. Chudák výtisk, kurva. On si to nezasloužil. On si to zasloužil, pičo, on. Máš pravdu, on si to zasloužil, máš pravdu. Proto já to udělal na schvál kvůli tobě. Jak jsi na nešel, vole, se na nás vyjebal. Vlastně vždy, já jsem to zakázal někoho, kdo je nevěrný. Nevěrný? Nevěrný Teďka si premiér. co hraješ, vole? Co to meleš? Teďka si na co hraješ? Protec Čech nebo jako? Jo. Ale to raší to. Protest Chase z Negev. Zase vole schovaný člověk za rohem, já už na to nemám. Mid, gaming mid. Jo, a půjdu CT 2 půjdu CT. Já mám 7 hápek, vole. Já mě 7 hápek, já nevím něco dělat. Kamo, všichni schovaní za rohem. Ty pičo, něco obdržel. Kiss goodbye. Obdržel žádost o sepuku. Silueta, vole, u nás v týmu. Kamo. A teďka ten poslední vole, co byl zalezlý za rohem zase. Bo kde jinde? Jak to bývá v kejvce, no. On běží se sprayem, co to dělá? Kamu, já si tak říkal, tak jsme teroristi my, nebo oni, pičo, máme modrého v týmu, modrý proti ním?
Nemusel to rašovat vůbec. Kamo, mě zase prostě dá do zrovna, že se schová vole ve smouku. To je blbé, já nejsem dobrý. Kiss, goodbye, Vojto. No, pičo, drž hubu už s tím konečně, vole, tě zabiju. Hovno zelený, vole. Dobro došli, zní to líp. Dobro došli, přesně tak. Co? Už jsem ti tam dal. Pičo. Má sestra do kouta nepůjde. Jo, Ani poslouchat tě nebude. Má sestra A do tak kouta pípro, nepůjde. vyzmrtí. Tam dělá to plího, no. já mám bombu. Vem si to. Tady sluchátka, nevím proč. Dobré, zada už nám nikdo nejde. Hovno, Má chytej. sestra do kouta nepůjde. Ani poslouchat tě nebude. Plant. Teď mi za smuku. No, kdyby dal 3v1, to bych se posral. Ale už i také hry jsou. Nebo 1v4 hry. Fuj, vole, to mám úplně zničeno, vole, co to je? Nejlepší jsou hry 2v4, kamo, ty píčo. To si řekneš, z 2 zbývají, jsme 4. Já najednou půjdu na Bčko, kde je bomba plantnutá a zjistím, že jsem poslední. Mezitím Štefy z Vojta a spol prostě jen tak zařvali. A sestra do kouta nepůjde, ani poslouchat tě nebude. Aha. Má sestra je srdci divoká. Asi sekám. Jeden rushuje min. Rašej. OK. Takhle rašování nevypadá, hoši. První linie. Formace. Jeden tady myslím. Formace želva. Jo je, vole. Je last, Vojto. Kamo, Vojtěchu. Vojta do kouta nepůjde. já se na to můžu vysrat, hochu. Ani poslouchat vás nebude. Tam mám bombu, že? Jo. Ano. Počíval jsem jednou obraz za 83. Europapa. Vole, To já musím jít nějakou low budget. no to jsme všichni jako. No ty Ty vole, vole. ty druhu. Ale to mi cash cappuccino, ty vole. Ty jo, kdy bude ve hře zase keška, kurva. My chcem prachy. Jdu pryč. Jdi tam umřít. Levelové. Koupím si auto nové. Má tam vypohajdl. Cappuccino macchiato. Mi amore. Jo, mi amore. Já jsem nevěděl slovo, vole, co tam dát, kurva. Je tam mi amore, no. Mi amore. Cappuccino, espresso, latte, more. No jo, espressino latte more, vole, no. Tam pivo. Tam zpíval kafe prostě. Nepiju kafe. Mi amore. Mi
A tak to jde do prdele, já mu nahuloval celý zásobník do hlavy skoro a... Aha, a náš tým je kde? Na Ačku, ok. A bomba je na Bčku, každopádně. Mi amore, mi amore. No co já mám tady robit jako? Já nevím, španělský, italský, nic. Jdou ti, takže počkej. Já Vypl už se jsem na chtěl to říct. můžu vysrát, ochu. Z vysoká a z daleka. Ty vole, co dělám? A nesmíš tryhardi, Vojtěch, měl to piči prostě, tak prohrál, nic ještě nekončí. Prohra znamená vše. Prohra předchází výhry, předchází výhrou. Mhm. Tak to jo, tak to beru CZ-ku. Tak to beru nígiv? Skibidi dob, yes. Ano, přesně tak, vole, budeme co nejvíc cringe, co to jde, bičo. To víc najde. Bombardilo, krokodilo. A tak víc jsem mu musel dát. Náčko vám seru pěkně, čau, zůstanu tady za kempenej, vole. Tak jdem na mid, ne? Pojď na mid, Vojt. Čo na mid s CZ-kou, si Máš nějak tam piču ze mě, ne? vypu. Kde mám vypo? Jo, na midu, zatím Nemám tam vypem vypo, já tam úplně nejdu. zabrat úplně daleko, jde ten do hajzlu. Máš tam scoutku. Ačko je celkem čistý, Bčko by nešel. Mi amore, espresso lachiata matimore, mi amore. Jdi do píče. Jdi do píče. Nikdo se s tebou nebaví. Vojto, Kamo. kolikrát ta hlava tam byla a nic. Já nevím. Přitom si střílel do hrudí. Jsem trefil srdce. Já se na to můžu vysrat, vole. 89 a 1,54. To je Ten Nur dostal za 60. jaký nor? Nur, vole. Nur, ježíš. Naša Hrvátská. Srdce mi gorí. Srdce mi gorí. Pičo, ale ne. Ne, proč to máš? To máš. Proč máš toho Negeva? Jo takhle, jsem si říkal, tyhle, to máš kus? No jasně, to máš plus, přesně. Skladatel hrvatských bás. Vidíš to tahá? A zmrde, ale mám jenom jedno hápko. Jaký vytíz, kurva. Jak vytisk, já jsem neřekl vytisk, ne? Řekl jsi vítězky. Jo, řek. Vytisk Jo, je to tam tahá? furt zmrt. Kým to tahá? Ty píčo. Aby to. Nezapište se do dějin. Ne, Nestřílej tam. no, Toho zastřelíš možná. toho možná. Srdce mi gorí. Mi amore, espresso lachiate timore. Já ti říkám, že já jsem jednoho z nich strefil. Oni mi ukradli negl. Jde z medu. Leda přes moji mrtvolu. Ten nečekal, že Negev je tak populární pičo, že ho všichni berou ze země vždycky. Bratrek ho vzali ze země vždycky na nás. Pičo, tak typek mohl plentnout každou chvíli. Mi amore. No počkej, on tě zastřelí zprava, no. Tak stop. To je ta scoutka Davisova. Jo. Skautka. 3 životy zbývaly borcovi. Jo, my jsme byli ještě 2? Jo. Mi amore. Na frontu držu. Lachiato. Dobře, pane Gamingu. Pane Mingu, uděláte mi No. Kung Pao? Jasný. Fengmin? Já si spíš po téhle hře půjdu udělat oběd.
Dělá době, vole, že Zároveň že on do nic mikrošky, není. Kung vole. Pao je co, domácí zvířátko, pičo, asi podle tebe? Bacha, Jo. pravda. Lazím granát. Chce ho smoknout tady tam, vole. Bacha na mě. Kámo. Mám bombu. Jo. Tak já hlídám tunýlek. Jeden jde vám do tunelu. Jo, cítím jeho smrad. Někdo tam vybuchl, ale. Kejva čistá zatím. Dělám pičo. Pičo. Jeden upálen, Jasné, druhý, vole, přes odlákat, smoke. vole, odlákat krmnou zvěř, pičo, od obětí, že? Bacha, jdem do tunelu, granát, boom. A já tam furt šumím, pičo. Už to nám ukradl zvíře, on nám ukradl senku. Jsme toho vlka roztrhat na strach. Kámo, jsem rád, že to natáčím, kurva, protože jinak by ten hit, vole, přes ten smoke byl úplně divný. Mi amor. Čo, hraju na piču, ale přitom někdy zahraju i dobré. Ten už tlaky mám v hlavě. Mám... Mi amori. Okay. Nevidím nic, tak tam házím granát. Yeah. Sorry. Pičo, že mi někdo řekl, že vede zádama. Jo, ale já nemůžu nic dělat, když jde vzada a nikdo nedělá. Čo, prosím. Čo, oni nám úplně objeli záda, to jsou úplně zmrdí. Že někdy zahraju úplně nejvíc jako zabiják a je tady Štěpán. Žádné N, pičo. Čau. Štěpu. Štěpán. Štěpán, Pičo. prosím tě, žádné N. On natáčí na Chicken YouTube, and- chápeš? Jo. Dám to potom na YouTube do svých videí, nikdo jiný kromě mě. Na svůj starý YouTube kanál, vole, kde tam s bratrancem a natáčel. Ne, píčo, na ten ne, ten už ani nemám, vole, to je na tom to nejhorší. A jakéže slovo nesmím říkat? N. N? No to Africkou ano, zemi ano. na N. Ano, jo, Africkou ok. zemi, ano, přesně tak. A teďka hraje. Jo. Jinak řečená Algérie. Kamo, ale... Aha, Alžír. Štěpáne, jsem rád, že to teďka natáčím, bo teďka jsem, vole, přes smoke dal týpkově hezkou ránu. Samozřejmě nejsme rasističtí nikdy. Ne, vůbec. Jenom když se Já miluji všechny tyhle lidi. Já ne. Miluju všechny lidi na světě. A posílám lásku celý planetě. Planetě, já vás mám rád. I když mě už trošku začínáte srát. Udělejme kruh, pojďme se objímat. Dobře, on se prostě čupne a zestřele přes vole, zeď. Já vás mám To rád. jsou Tak půjde Franto. Kamery se valí do Prahy, nezapomínám ani na Prahy. Mu to rašnout, myslíš? Jděte, plantujte, Mingu, plantí. Jeho rašu. Nejsou hlava. Do píče. To tak ten náš modrý, vole, dává tak laky hlavy, vole, že on je ani nechce dávat, kurva. Česko by mělo vědět, že každý muž má hlavu v Evi, gatě. piče. Jungle, Evi, vole. Jungle? Defuje. No defuje, no. He's defusing. Dobré, Jsi píča vymraná, aby si chcípl na ráka zmrde. A teď bych tam hodil ten N-word krásně. Ty vole, to je taková škoda. Jo. Pandy se obracejí v hrobě, jakožto vrcholová šelma. Pane Mingu, Kung Pao. Dvakrát, prosím. Amo, ani nevíš, jak by se kupal třeba, vole. Já si ho neměl ještě. Já vždycky, když jdu jakoby na Čínu, tak vždycky nějaké prostě smažené nudle. Víš co, já Ani nejradši pekingskou gyros, kachnu jsem neměla takové. gyros s rejží prostě. A pekingská kachna je dobrá. Aj, A někdo nám šel zada, někdo šel zada.
Mi amori. Co se smoukuješ, píčo? Kakare. Miau. Kamo, zrovna jsi tam čupnul gamingu. jsem Ty ho pičo, mohl přes zabít. vodu nám šel, Sapek šel prostě ze spawnu. Hrajete Anubis? Ancient, bohužel. Jo, kamo, mají CSko má aktualizaci a přidali tady 3 nové mapy. Fakt? A jaký? Starej, jak se jmenuje? Je to říkal Vojta Office? minule, Ne, Office, Ne, keška ne, ta bude až v příštím. Ta. Kamo, gamingu vypadni mi už někdy z toho, kurva. Já to jsem furt, ale. To jsou jako premiérky, nebo? Po, To jaký? dvakrát Do to bratru, píču, do dvakrát komplet- ho vidím a dvakrát mi tam vlezeš, vole, Do to už je bratru, do nenormální. kompetu. Do nenáročných, do deathmatche. To už je kamo nenormální. No vlastně 4 mapy, do bratru 2. Takých je víc, Pičo, 5, Mingo. asi 5. Mingo, ty mě sereš. Mě sereš, ty jsi mě tady zabil. Nezabil jsem tě naštěstí já, jo? Plentněte někdo, plentněte. Plentnu já. Má skoupru, jo. Hodil pryč vyplo. Jo, hodil pryč, to mám pravdu. Hodil pryč vapo. Hodil Už pryč. nemám vapo. Už orodil vapo, vole, je to spíš. První, jako kdyby se No byl fakt na hlad, krku smrdí, na trávě, no. vole. Pičo, neřvi, teda neřvi, pičo. Dury, so good. Bacha, jakmile typek odhodí vapo, je to v prdeli. Počkej, já už ho odhodil, takže... No ale u tebe to nefunguje, ty jsi ještě horší potom. Počkej, já se ještě pafnu. Lokomotiva, pičo. Tenhle vlak už nezastavíš. Nezastavíš. Pojď ty, Canko. Bacha, já nechci do kejvy. Mám kus plicí. A oni zase půjdou všichni záda normálně, všichni. Já to nejsem. Rush or die. Crash or day. Umřel. Já z piču. Tak vy jste dobří. Por favor. Oni si teďka budou kryt tohle tady, vole. On má reflexy, vole, na mě. Oni mají bombu do píčí. Nemají. Jo, projdi tu kejvu a tam Tam je, bude tam stát, je. pokud o tobě už neví. Jo. Nevíte, kde jsou další? Dvě vypa. V tom tunelu. Jo, donut. Donut? Jsi si jistý? Mhm. Jo, chápu. Může dál i tady, vole. Většinou ty kluky hodně jakoby nelítají jen tak z ničeho. Bacha, západ jde proti nám. Zapad? West. Defuje. Ty vole. Jo, strefil jsem se. Haha. Ne, fakt. To škrtlo tu zeď. Jsem viděl. Hospoda! Ale jak to bylo tu zej, no tak ono to namířilo tu ránu blíž k němu, jinak bych ho nestrefil, víš? Mrzalo po pivku. Hovado. Venku Venku cálo, dostopero, kurva. Mastný párek rosek, hajzla a chudyho. Do hlavy a jsme na srání. Zamykaj do nosu, ať nemá co žrát. Bolí ho pták, ať nesmí mu stát. Do hlavy, ať nemá co žrát. Ne, kurva nesoušky z píčených majů! Já to píču, ne vole. Kamu, prostě Majové si řekli 2000 let, milion let zpátky, píčo, že tam postaví sochu, píčo, nějakýho krokodajla. Pičo, já jsem kokoduš. Krokodil do Kokotosaurus. Ne, proč to děláš, vole, nesprejuj na pičo takovou dálku, to dělej na blízko, jak seš přímo u něho. A nebo si kup 250 třeba. Ne, já koupím
Ale takhle s tím Kopium. Fejkový vypo. Já kopium. Fejkové vypo? A vypo. To není fejkové vypo je Nova, vole. Fejkové vypo je FAMAS. No, Fama zrovna ne, vole. Oši, Nigif. Jak by to řekl Rusak? Nigif. Bi? On je bisexuál, Oši, bacha na něj. Ne bisexuál. Kobe. You are bisexual, my friend? Ty pičo, a zrovna chytnu toho typka za káčkem. Já si myslím, že borci nečekali, že já budu mít negev. Já Co si tam, myslím- Jo, jsou tam, vole, oni mají taky negra. Jo. Proč si to řekl, to slovo? Nestíháme. Sejujem. Dám vás do píči. Já ty si řekl negev. Já umřu. Ne, oni umřou. Já jsem jim ubral něco. Borec trošku zaplakal asi, jak po mě tam střílel přes ten smoke. Borec asi fňukal nejspíš. Dostal jeden za 46, druhý za 72. Mi amore. Jdu pomoct panu Mingovi na CT. No píče! Oni šli nás mid, tři šli mid. Ale šli na Bčko. Šli směrem na B. Jeden dát. Pomalý, plantuje na Bčku. Vole, jak to jsem jich testoval. Jak se máš, Štěpán? Jo, dobrý, to je. Tak dobře. Jsem měl dneska už pizzu. Pěkně. Víš co, spicu jdi do prda. Já mám taky lát. Jo, nás ta pičo a narvuj ti to. Tak jo. Tak pojď ty zmrde. Chci tě tady vidět. Teď hned. Ty vole, kdybych věděl, kde bydlíš. Však to víš ty degešáku. Nevím. Tak si. Ty pičo, já mám někde bydlíš ještě papír pod za Jeseník. adresama, kurva. Naposledy si pamatuju něco, že pod Jeseníkama někde u pár rubic, vole, to je všechno, No co tak to seš pěkná piča, to je úplně Pod jedno. Jeseníkama? U Pardubic? Já nevím, kde jsou Jeseníky už oni. Nevím. Jeseníky jsou u nás vlastně, jo? Hradec Králové, forever. Z Hradce? Neúplně. Máš nějaký problém proti Hradci? Ne, To si myslím, vole. tam máte Vítka, toho youtubera známého. To je strašně kokot, vole. Aha. Takže my si půjdeme s Hradečákami. Ne, proti Hradci nemám vůbec ani půl slova. Kdybyste byli z Českých Budějovic, už bych něco měl, ale proti Hradci nemám vůbec nic. A diffusem to. Jo, Tak jo. já nevím proč, že jako první střely po mně a ne po tobě. To jste mě neměli říkat Vojtěchovi, protože až někdy bude Baník hrát proti Hradci Králové, tak Vojtěch... Vole, Hradec je Mám to dobrý tým, jako náhodou. No tak přejď do Hradce, vole. Na fotbal. O to právě Vojtěch jim to oběť o hlavu, kdyby prohráli. Vole, já to obiju každému týmu, kdo prohraje proti Spartě, vole. Tak proti Spartě. Ale ty se možná divíš, ale Sparta prohrála nad Hradcem na pocit tuhle sezónu. Gamingu pozor. Nic, dobré v pohodě.
Bčko, Bčko. Pičo, Franto s Negevem. Máme bombu. V cave. Bombing cave. Je tam borec, jo? Bacha, gamingu vlevo. Otoč ten krk. Vlevo. Ale já Při jsem mu tam jsou nahitoval jak předložka. sviň, vole. Já taky. He gonna go A. Oh, I'm sorry. No badaby, spada. Proč nehlídá bombu? Kokot. Ty To- pičo, Tolik jsem mu... je u kejvky, jo. Ne, 230 a jdem. No za chvíli byl úplně dole, vole, to se mi nelíbí. Dole, vybuch. dole, dole, dole. Dole, dole. P90, Ventraš, ty vole. Ty vole, to je Já mám- dobrý skin, kamo, svaťák tady. Juggernaut. Jo, AVP. Vole, kamo, kdyby CSko mělo víc kolaborací třeba s vícem hrama, vole, a tak do píči, jak já bych tady měl nejradši, vole, nějaký Subnautica, vole, ten... Music. Kid. To mi poser záda. Nahlašu ho zmrda skurvenýho. Je blbé, že oni nemají spolupráce s hrama, ale spíše s jako přímo člověkama více. Interpretama, no. Třeba Ale ani skin ty- Arianu Grande by mohli přidat, jak ve Fortniteu. Pičo, Ale ani ti interpreti prostě nejsou to, co bych já chtěl, vole, jako ty dobré interprety. Nevím, Lady Gaga, prostě kohokoliv, ale ne prostě lidi, co jsem v životě neslyšel. Chápeš? Jako asi dávají šanci novým lidem, ale vůbec nikoho z nich neznám prostě. Jeden CT. Druhý CT pak. Doufám, že Capko chcípne Já nemůžu zároveň, dávat ne? damage, protože typek mi prostě běhnul z našeho týmu do Negeva a já jsem mu dal prostě 3 jo, hlavy. hele, to samé platí pro gaminga, vole, nemůžu taky zabíjet kvůli tomu, že gaming mi, vole, dvakrát skočil před vypo, kurva. No jo, aspoň mě nemají zabít. Mi amore. Já ti dám, nebudu zabíjet, já ti pěkně zabiju, vole, když budeš mít malo životu. Mi amore. Espresso macchiato latte. Oni to rašli! Přes dělej. vid, i přes to, i Tak přes až to. ty. Ne, vole. Už vím? No, chtěli jít dáčko, ale nešli. Nepustili. Nebyli puštění, nemají právo. Autolama. Zeran. Dostal. Urtutatata. Skripapa. Palupupurupu. Je květen 7. 18:41:22, to je blbost nějaká, ne? To je 18:41. trošku blbost. Ha? No, 9 stupňů venku, prej. No je, Podle tak je toho, tady podle docela těch smál. údajů vlevo dole je asi 18:41, nebo já ne. Takže podle kterého za prvé 8. ne 7. A je tam. Hej a vole, jak to mám ty u sebe? Capek má autolama, já velký hovno. Řeknu Bčko. Tak ne, Cčko. Mi amore. Preso latte ma... Sorry, Franto. Čup, To bylo moje. čupka. Já ti dám omyl, pičo. To prostřed přes tu zeď.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Všechno, co se tady řekne a to tady, tak je omylem, že jo. Jo. A všechno, co se udělá, tak je taky Všichni jsme omyl, vole. Ne asi, vole, všichni jsme omyl. Jsem chtěl říct já tobě, ale nechtěl jsem být tak moc zlý. I ty, Ne, všichni Štěpáne. jsme náhoda. Aha, a co Adam? Adam, tak o něm to všichni ví, A vole. nám je na druhou. On je dvakrát. Pane gamingu? Mrtka. Krtka. Hej, nemám tam teammatey prostě u sebe, víš co? Máme To bombu, je ten jo. hlavní problém. Je bomba. Já tam nepůjdu pro tu bombu, já nemusím jít pro tu bombu. Oni musí, ne ty? Právě, je jeden, takže toho bych o to víc zamordoval bych toho skurvisína bezmožného. Nebo před Bčkem. Teda před Ačkem, pardon. Co odpojil radši? Oni ho vyhodili do... My vyhráli? Jo? My vyhráli? Jo? My vyhráli? Neodpojovat. Dobré, tak ukončit Rick.